Fuck. Včera jsme porobili 6 měst. Tak jo. No. Roky na plém. Tak. Nemáme firmu. Je tady vedle. Moment. Já jsem to nalagovalo. Pročistit. Dobrý. Tady možná výběr není. Eldorado, tam jsem nebyl. Eldorado. Hot Springs jsem tež nebyl. Hot Springs. Tam je 160. To vemem a natáhnem to. Okay, here we go. To bude 6, to bude 8. Time to hit the road. Turn right. Get ready to turn left. Turn left and then keep right. Right, and then turn right.
right, and then exit right. Yoshiba. To zkoušel si poslat nějaký e-mail. Exit right. Takže co jsi tam popsal? Co jsi tam napsal teda? Že chceš ten nový akont udělat, jo? Tak ono to určitě to půjde, po případě ti napíšou prostě co třeba po tobě ještě budou chtít nebo tak, ale určitě to jde vyřešit. On. Keep right and then exit right. Exit right. Get ready to turn left. Turn left. Go straight on. Ale já kupuju každý DLCčko do Ameriky, protože to se mi líbí a je to, mají to dobře udělané, že se postupně rozšiřuje prostě ten stát. Někomu to může přijít prostě to, že to je drahý. Jakože prostě toho ještě má být dost, takže že ta Amerika jako v celku vyjde to. Ale oproti ETS-kům prostě, kde pomalu nic nedělají. Nevím, no, je to... Ta Amerika se mně zdá lepší, prostě taková. Já vím, že jako, že jo, to jo, ale... Jo, někdo ti řekne, že to je hodně, prostě, jako dneska už, co je dneska hodně, že jo, to je prostě... Dneska máš za průměrná hra je kolem 30 eur, jako jo. Když si to tak vemeš. Jsou víc daleko, to jako dražší, jo, a někdo zase řekne, jo, ale to je jenom DLCčko, mapa. No, ale... Jež, já jsem je doleva, kurva. Jo, kamaráde. To je ve hvězdách. To už slibujou nějaký ten pátek, nějaký ten rok. A když oni ho tam dají, tak už bude zase novej, takže. No, to je další věc to.
nechápu, jako jo, co to mělo za smysl prostě to nevydávat. Absolutně nechápu. Hlavně, že v základních hře, vole, v DLCčkách máš ruskou, vole, část ruska, vole, to jim nevadí, ale DLCčko ruska, vole, zatrhnou, tak co to je tohle, vole? Tady jezdí do Petrohradu normálně, vole, no. A to nikoho nesere. No jo, ale hlavně aby to bylo, no, ještě tenhle rok. Ono psát nebo slibovat je jedna věc, ale vydat to je druhá věc, nebo vypustit to, to jako... SCSko slibovat umí dobře, to jako jo. Go straight on. Že na to, co oznámili, jako všecko, co bude tenhle ten rok, tak to ani z třetiny není splněno. Tak ono prakticky to bude to samé, co je na tom. Co je v promodech, akorát tam přidaný, myslím, že pár měst ještě, nebo něco tam je navíc. Jináč to bude to samé, co je v promodech, takže... straight on. Hej, jedeš? Tak tam byly světla, jo? No. Keep right and then turn right. Turn right. Get ready to turn left. Turn left and then turn left. Turn left. You have arrived at your destination. Your route guidance is now finished. Thank you.
Kokot, vole, já jsem to nenatáhl. Já jsem odsaz. No, takže znova. Tady asi nic nebude. Budeme je dáb. Ale sranda. Sní horizont přistavu. 8 kiláků. To by se učil, že pod jedním videem komentářových hovorů, že když řeknu již brzy, no. Ano, ano, přesně tak. Již brzy je tady nějaký ten rok. To je SCS-ko, no, již brzy a je to za rok, za dva, za tři. Ale je to již brzy. Go straight on. Hej, ty vole, co je? Asi jedu v protisměru, bych řekl. Asi bude nějaká... Ty vole, nějaká tále. No. Dobré. Go straight on. Ale zatím se mi to je docela pěkný, ještě jsem nebyl pak na těch místech, že teď dělal ten event. Takže jsem ještě nebyl na těch místech, co tam jsou, jaký ten park a ta přehrada, nebo já nevím, co to mi to mělo všechno tam být. Ale zatím to vypadá dobře, když jsme jeli přes les a tohle toho, tak ty stromy a všechno to je prostě bomba udělaný. Jako zatím se mi to je jako dobře, jako pěkný, no.
Je krávo, já jsem brajová. Nevím, jestli to za mě začalo houkat. Ale asi tam pojede mašinka. Taková celkově nemám nějak problém s těma DLCčkama jako v Americe, oni jsou jako pěkný. Mě spíš vadí v tom, že prostě to... Jasný, tam jsem měl zabojit. Že to SCS nedokáže udělat nic a když dělá, tak prostě radši, protože to je starý, tak radši dělá nějaký reworky prostě těch měst do lepší prostě grafiky, než aby udělali nějaký DLCčko a lidi by byli spokojení, kdyby jim jednou za rok, dvakrát dejme tomu, ono by možná jednou, kdyby dali prostě vždycky to DLCčko, tak by zaspali hubu lidem a jako je to málo, samozřejmě, že to je málo, ale že na to, kolik mají fanoušků a tohle to, tak mají prachu tři prdele. No a teď mě řekni, vole. Jak se vole z té skurveniny? Tady mám vymotat. Ještě jsem tady takový dlouho parchanta. A nedá se s tím vyjet, vole. Rozjet, vole, prostě a... Ono se to podá. Ono se podá. Kde to visí, vole? Tady, jo? Tady mi to visí, vole. Rovně. Tak. Teď to půjde. Turn right. Go straight on. Thank you.
Go straight on. Kdo mě jebal, hajzel? No pojď, abys projel, no. Straight on. Keep left. Keep left. Keep left. Keep left.
Right. Keep right. Keep left. Keep right, and then exit right. Exit right. Get ready to turn left. Turn left.
Get ready to turn right. Turn right. Get ready to turn left. Turn left. Čekat, ještě udělám jednu věc. Zkusím s tím. Tak.
No. Znova pročistíme. Drive safe. Let's do this. Turn left. Get ready to turn right. Turn right. Keep right and then turn right. Turn right. Keep right.
right, and then exit right. Exit right. Keep right, and then exit right. Exit right. Get ready to turn left. Turn left. Go straight on. Keep right. Keep right, and then continue straight on. Go straight on. Go straight on.
Go straight on. Get ready to turn right. Turn right. Get ready to turn left. Turn left. Turn right. Here we are, safe and sound. Room 43, Harrison, Fort El Dorado. Tady byly vrata otevřené. Jo, tady jsou tři hvězdy.
Okay, here we go. Time to hit the road. Magic.
Tak. Jdeme na to. Turn left. Keep right, and then turn right. Turn right. Get ready to turn right. Turn right. Go straight on. Go straight on. Počkej, to mám u tou druhou. Ať to máme vykreslit.
At the roundabout, take the second exit. Exit now. Keep right, and then turn right. Turn right. Go straight on. Go straight on. Keep left, and then exit left. Exit left.
keep right, and then exit right. Exit right. Go straight on. Go straight on. Keep left, and then turn left. Turn left. Go straight on.
Get ready to turn left. Turn left. Go straight on, and then turn left. Turn left. It's all over now. I know. Ready to roll.
time to hit the road. Go straight on. Get ready to turn right. Turn right. Go straight on. Keep right, and then turn right. Turn right.
Go straight on. Okay, let's find a new route. Keep left. Keep left. Keep left. Keep right, and then exit right. Exit right.
Yeah, it's my lad, child. Hele, zatím to jde v pohodě všecko. Sice ještě teď dělám ten event, pak se podívám na ty místa. Co tam mají být, a jako není to špatný, no. Tak já kupuju všechny DLCčka do toho, protože ta Amerika jako za to stojí. Go straight on. Keep right. No, já si myslím, že do konce roku ještě vyjde jedno minimálně, nebo možná ty dvě, co tam máš v plánu. Tak uvidíme, no, necháme se překvapit. Straight on. Jo, v pohodě, však je eventík, ten má na 2 měsíce, bude trvat ten eventík, takže cajk. Máš 10 měst, máš osobní a pak je komunitní, no. Jo, no, třeba bude, no. Uvidíme. Ale aby to nedopadlo jako minule, no, že čekali na promody.
Olen tulla. Okay, here we go. Let's do this. Mi sono lasciato la dovrei scusarmi. Ma copit. Turn left. Keep right and then turn right. Turn right. Get ready to turn left. Turn left. Go straight on. Go straight on. Keep right, and then continue straight on. Go straight on.
Recomputing. Rerouting. When possible, make a U-turn. Finding a new route. Keep left, and then turn left. Keep right. Go straight on. Turn right. Keep right, and then exit right. Exit right.
keep right, and then exit right. Exit right. Go straight on. Keep left. Momento.
left, and then turn left. Turn left. Keep right, and then exit right. Exit right. Get ready to turn right. Turn right. Get ready to turn right. Turn right. It's all over now.
Drive safe. Let's do this. Get ready to turn right. Turn right.
Keep left. Keep right, and then turn right. Turn right.
Keep left. Never mind. I'll find a new route. Keep right, and then exit right. Exit right. Keep right, and then exit right. Exit right. Turn right. Go straight on. Keep left, and then turn left. Turn left. Go straight on. Turn left.
Here we are, safe and sound. No, koukneme si, tady máme nějakou zakázku. Než tak si dáme pauzu na chvíli. To je kamerka, kamerka, pojď. No, to asi neprojedu. Jo, schodíme do obchodu nakoupit. No. Tak tohle bychom měli. Takže to teďko zabalíme. Dáme menší pauzu a pak budeme pokračovat a doděláme ten event.